Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Čaute, čaute, gangstri. Men in Black. Kde studujete? Už nikde. Umřela mi máma a potřebovali jsme prostě peníze, aby jsme uživili rodinu. Takže musel jsem pomoct tátovi. OK, pojďme na tom. Můžu ti říct, že jsem se do tebe zamiloval a promiň za to, že jsem ti každý den ubližoval. Poznal jsem, že jsi pravá láska, s kterou chci já být. Zůstat do konce života se stanou a žít. Jen tebe mít a vidět tvůj krásný smích. Tvé oči ve mě probudili toužit. Když jsme byli v neznázích, plnči jsme pekle. Nadešla ta pravá chvíle, aby jsme prošli lásko pojďme svět. My nebudeme se rozhodovat, budeme se milovat. Čas naplní naši lásku, kterou jsem ti sliboval. Věř ta touha, věř ta láska, kterou mám. Mám srdce jenom k tebe, to ti lásko přísahám. Já vím, že jsi mi souzená. Ten dlouhý čas tě znám. Jen s tebou chtěl bych být. Jste pokorný, jste nesmírně sympatický, jste skvěle voháklý. Mně se to líbilo. Tvoja mama by byla na těba hrdá. Děkuju, moc. U mě ano. Ano. Je to jasné, postupujte, pánové. Bomba, ty vole. Do budky hned zavoláme. Všechny tři ano, víš jo. Prdel,